Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 5 pouštíme se do druhého cvičení, kde zadání zní přečti sloupce. Jsou to sloupce velice obtížných slov, proto si tato slova nacvičíme, připravíme tady Prostřednictvím tohoto cvičení vidíte, že nám nic nebude utíkat. Budeme to číst nahlas, společně. Na začátku slova se pořádně nadechněte a pozor, tu první slabiku držte, než vyslovíte tu druhou. Ano? Takže nádech. Jirka. Mirka. K. Wanda. Linda. Darki. Latki.

vi sh pirca, patca, pasta Pošta. A slovo Jirka jsme tu již měli. Výborně. Tak slova jsme připlavili. Nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video, cvičení ještě přečtěte a nezapomeňte k těmto obrázkům barevně označit vhodná slova. Takže prosím, Přerušte video, vyřešte, vraťte se a přidáme ještě interaktivní cvičení. Výborně, jak vám to šlo? Dobrý? Bezva. Tak, tady ten chlapec se jmenuje a to je napsáno. První sloupeček, první slovo. Jirka. Jirka. Mhm. Tady jsou. Mhm, a to je kde? Druhý sloupeček, první slovo. Dárky. Fajn, jde nám to. A tady. Mhm, látky. Říkáte, že je to pod tím. Mhm. A máme zde ještě jedno slovo. No a to je tady napsáno. Je pošta. A to říkáte úplně poslední. Čtvrtý sloupeček, poslední slovo. Pošta. Výborně. Takže jsme ještě zkontrolovali tohle. Sliboval jsem interaktivní cvičení. Poslouchejte. Jirka. A řekněte mi toto slovo po slabikách. Jirka. Mirka. Mirka. Hm? Vanda. Van...da. da. Linda. Linda. Plavky. Pozor, to jsou ty malé mosty lávky. Kůrky. Chlebové. Kůrky. Liška. Liška. Výška. Výška. Výborně, tak to by nám stačilo. Myslím si, že cvičení jsme dostatečně připravili k tomu, abychom se mohli podívat i, jak to vypadá, když je to napsané malými písmeny. Tak já to dám takhle, abyste viděli obě cvičení. No a velká písmena nám zůstala ve jménech, takže na začátku jmen píšeme. Ta velká písmena stále Jirka, Mirka, Vandalinda. Ale my nebudeme číst sloupečky, ale pustíme se do řádku a hlasem budeme dupat na první slabiku. Tak jdeme na to. Jirka, dárky, liška, Vírka. Fajn. Další nádech. Mírka látky, šiška, patka. Hmm. Jde nám to třetí řádek. Vanda, lávky, výška, pasta. A poslední. Linda, kůrky, jížka, pošta. Tak, a já si myslím, že máme druhé cvičení skvěle připravené a vy jste připraveni ho někomu ještě přečíst.